Ahoj, vítám na druhé straně přijímače. Vítám vás u dalšího videa knižního banketu. Máme tady nový rok, už je to teda konec února nového roku a proto jsem se rozhodla teda, že je nejvyšší čas natočit wrap-up za měsíc leden, protože už brzo budu točit wrap-up za měsíc únor. V lednu se mi ohledně čtení stala taková zajímavá věc, a to, že jsem přečetla 4 knížky, poslechla 4 audioknížky a prohlédla 4 komiksy. Pořád jsem se ještě nevzdala toho, že bych natočila speciální video o komiksech, takže ty si teďka nechám stranou. O audioknihách budete mít samozřejmě zvláštní video a teďka se podíváme na ty 4 knížky, které jsem v lednu přečetla. A první z nich je kniha V očekávání od Gunsteina Bakkeho. Je to norský autor, knížku přeložila Marta Bartošková, což je paní, která obvykle překládá islandštinu, ale v tomhletom případě zrovna se k ní dostala norská knížka. Příběh je zajímavý tím, že autor se inspiroval v podstatě skutečnou událostí, a to příběhem ženy, která trpěla nemocí s nadměrným ochlupením a malinko opičím vzhledem, nižším vzrůstem a tak dále. Jmenovala se Julia Pastrana. A opravdu tahle ta osoba žila. Stalo se jí to, že se svým impresáriem, který se stal jejím manželem, on si ji odvezl z Mexika, jeli přes celou Evropu a dostali se do Moskvy, kde se náš příběh odehrává. A Julia Pastrana, nebo tedy Julia Pastrana, je v očekávání. To je jedna část příběhu. Potom ale autor zaplétá další dvě dějové linky, které už nejsou až tak založeny na reálných situacích. Jedna z nich se odehrává takové relativně nedávné minulosti, kdy týpek, v podstatě bezdomovec, na jedné norské skládce objeví balzamované tělo opičí ženy. No. Třetí dějová linka je víceméně současná. Ta zase popisuje příběh mladé novinářky, která tělo, jež bylo identifikováno jako ostatky Julie Pastrany, se tedy úřady rozhodly ji vrátit do vlasti a pohřbít v tom Mexiku, odkud ona pocházela. A tato mladá novinářka tedy doprovází rakev do toho Mexika. Více prozrazovat nebudu, máme tady tedy 3 osudy, 3 dějové linky, které se samozřejmě proplétají tím ústředním motivem. Je právě ona opičí žena, navíc ještě v očekávání. Je otázka, co se stalo s jejím dítětem, co vlastně se dělo v té Moskvě před tím, než ona vůbec porodila. Co od nálezu těla na smetišti očekává tento opuštěný muž? Co od výletu do Mexika očekává novinářka? Knížka má opravdu hodně otázek, ale celý tenhle ten příběh působí takovým dojmem, že ten děj vlastně není to hlavní. On je zajímavý a třeba ty části právě s tou Julií Pastránou byly neskutečně zajímavé a bavilo mě je číst. Autor se snaží do toho příběhu, respektive do těch příběhů, vnášet poměrně hluboké filozofické úvahy. A to zejména o čase, o ženství, dětech, různých dalších věcech, ale ten čas je tam cítit asi nejvíc. Zejména tedy tou filozofující postavou je ten norský bezdomovec. Potíž téhleté knihy pro mě minimálně spočívala v tom, že byť ten příběh je zajímavý, tak právě protože není hlavní, jsou tam důležité ty filozofické úvahy. Prostě mi to až tak nesedlo a připadá mi ta knížka, že se opravdu víc soustředí na ten jazyk, na všechno to, co je kolem, na tu v podstatě omáčku. Ale zásadní potíž je v tom, že ten autor ty filozofické úvahy nikam moc nevede. On je dost často jenom nakousne, ale vlastně nedokončí. A já jsem se u té knížky několikrát přistihla, že přemýšlím, jestli mi něco uteklo, nebo jestli ta myšlenka je prostě tak plytká. Takže je vlastně těžké komukoliv doporučit. Možná pokud víte, že máte rádi tyhle ty příběhy s filozofickým přesahem a jste zvědaví, kam by vás to mohlo zavést, ten jazyk, který tedy autor a posléze i překladatelka používá, ty jsou krásné, muselo zhrát obrovskou práci tohleto dílo přeložit, o tom žádná. Otázkou je ale proč a pro koho? Proč byste si knihu měli přečíst? Je zvěst, že se autor, tedy Gunstein Bakke, chystá na svět knihy. Zaslechla jsem, že původně měla přijet Maja Lunde, tedy autorka Sněžné sestřičky, ale ta nějak relativně brzy odřekla a ještě v tom lednu bylo jasné, že tedy místo ní bude pozván Gunstein Bakke. Argo tuhletu knížku představovalo na začátku ledna na akci Argo na severu. To byla tedy beseda s překladateli. Další 3 knížky ve výběru byly tedy Sobí mafie, To jsme byli my a Homo sapien. I ty zbývající 3 knížky jsem si půjčila domů, mám je z knihovny a chystám se je během
Doufejme, že letošního roku přečíst, takže vám potom dám vědět, jak u mě dopadly i ty ostatní tři. Tak a jdeme dál. Druhá knížka byla v podstatě přesným opakem knihy V očekávání. Byla to lehká, romantická, vtipná, lehkým jazykem napsaná, a to Spolubydlící od Beth Leary. Příběh ženy, která potřebuje se ubytovat a tak se dohodne, že bude sdílet jeden byt s mužem, který naopak pracuje pouze na nočních směnách, takže se vlastně doma takhle střídají. Je asi tak všechno, co se dozvíte z anotace. Tady na tomhletom je hrozně hezký takový to, že vy stejně víte, jak to dopadne. To se ani asi jinak předpokládat nedá. A vlastně ti dva lidi, je škoda, že ta autorka je nenechala napínat trošičku díl. Oni se potkávají poměrně relativně brzo v té knížce, ona má teda hodně stránek, ale uměla bych si představit, že by se jejich setkání ještě o chvilku protáhlo. Nicméně od té doby, kdy se tito dva lidé setkají, tak je celkem jasné, že není cesty zpět. A ten problém, který oni dva spolu mají, v podstatě ta katarze toho příběhu, nespočívá v tom, že by ti dva lidi si udělali navzájem nějakou prasárnu, ale spočívá v tom, co si ta žena nese z minulosti. Je to věc, která byla naprosto zase jasná od začátku, hrozně předvídatelná. Jako celek ta knížka se skvěle čte, přes tu předvídatelnost nevadí, prostě je to hezký, je to na pohodu, bylo by to super čtení třeba na pláž někam k moři, opravdu příběh, u kterého můžete vypnout. A na tohle to bylo super. Možná může přinést i malinko poučení, objevuje se tam takový jeden motiv. Myslím si, že by mohl některým ženám v podobné situaci trošku otevřít oči. Prostě knížku Spolubydlící nehodnotím úplně plným počtem hvězdiček, dala jsem jí 4 z 5, prostě pro tu předvídatelnost, ale jak říkám, bylo to super, romantický, lehoučký a tak. A potom jsem se přesunula zase k trochu vážnějšímu tématu a dala jsem si Sny a sekery od Jiřího Padevěta. Tuhletu knížku jsem pořídila na pořadu Česká vlna, který proběhl někdy před Vánocemi v Doxu, ve kterém vydavatelství Host představovalo autory, kteří v tom uplynulém roce vydali nějakou knihu, a Jiří Padevět byl tedy jedním z těch pozvaných hostů. A mě tenhle ten člověk velmi zaujal, protože on sám osobně je vlastně šéfem vydavatelství Akademia. Ale vydává tam zejména naučné věci, takže to, co on píše jako beletry, tak vlastně posílá k někomu jinému na posouzení, což mi vlastně přijde hrozně super přístup. Zároveň je to člověk hrozně inteligentní, sečtělý a prostě tak, jak mluvil, mělo to hlavu a patu, takže mě přesvědčil, že si jeho knížku chci přečíst, i když jsem to nikdy do té doby neudělala. Konkrétně Sny a sekyry jakoby volně navazují na Ostné oprátky a jsou to vlastně kratičké takové mikropříběhy, povídky, kolikrát na stránku, méně než stránku nebo maximálně stránku a půl, které popisují významné historické události, a to s nějakým dlouhým popisem, kde se nic neděje a v posledních dvou větách najednou a katarze. Byl to pro mě hrozně zajímavý, silný zážitek, který mi kazilo vlastně jenom to, že i když je tam potom třeba nějaký úryvek z novin, z dobového tisku a podobně, já jsem dost často ty postavy, o kterých to bylo, neznala, jejich příběh jsem neznala. A kdybych je znala, tak určitě by mi to dalo daleko větší wow efekt, ale v okamžiku, kdy tu knížku vlastně musím číst z Wikipedii, abych jako vůbec věděla, na co autor naráží, prostě mi tam ten wow efekt potom už chyběl, ale není to vina toho autora, je to vina v tomto případě čtenáře. Takže tahle ta knížka rozhodně je super zajímavá, ale doporučuji ji, nechci nikoho urazit, ale vzdělanějším, sečtělejším lidem, protože pokud tam ty základní znalosti z historie nemáte, tak tam nemá co se cvaknout. A poslední lednová knížka byla Holka mimo rytmus, takže takové volné pokračování Simona, probuzení Simona Spíra. A Holka mimo rytmus je příběh Lii, která stejně jako Simon objevuje svoji sexualitu a nevětšinovou sexuální orientaci. Už z anotace se dočtete, že Lia je bisexuálka. Jenomže ona to nikomu neřekla a zatímco Simon už se svým přítelem, kterého známe z první knihy, tak už nějakou dobu jsou, tak Lia se pořád odhodlává k tomu, že teda půjde s pravdou ven. A asi ten Simon by byl super kámoš na tohleto vzhledem k tomu, že on sám si už svým coming outem prošel. Lia se dost často dostává do takových nepříjemných situací, které ale většinou pramení právě z toho, že neví, co má dělat, jak ona sama se má za sebe postavit, co má komu říct, co komu nemá říct. Jinak je to v podstatě úplně všední příběh toho, že se nějakým způsobem musí dostat přes konec střední školy
jede se podívat potom na univerzitu. Po příběhové stránce tam nejsou žádné zásadní důležité zvraty, objevy. O tomhletom ta knížka opravdu není. Jde spíš o to, jak ta dospívající dívka objevuje samu sebe, jak vnímá samu sebe, jak ji vnímá okolí. A je to prostě ten typ literatury, který si myslím, že mládež potřebuje, zejména pokud sama nějakým způsobem váhá a tápe a neví. Je to ten typ knížky, kde se najde výrazně vyšší počet osob, které mají nějakou menšinovou orientaci. Je tam daleko více nejenom gejů a bisexuálů, ale najdete tam i trans osoby a podobně. Prostě protože ta autorka potřebuje ukázat, že i tihleti lidi jsou ve společnosti, a pokud nejste na tohleto připravení nebo vám to v knížkách vadí, tak se prostě tomu vyhnete a máte jasno. Je to prostě jednoznačně queer literatura a s tím je potřeba to brát. Je to tedy contemporary young adult o dospívání a to je asi tak všechno, co k tomu potřebujete vědět. Pokud se vám líbil Simon, pokud hledáte vlastní cestu, ať už tedy sexuální orientace nebo genderové identity, prostě tohleto je literatura, ke které se dříve či později dostanete a přečíst se dá, nebylo to až tak špatný. Simon byl možná trošku lepší, ale nebylo to zlý, takže 4 z 5. A to je z knížek, z takových těch knížek, co mají hodně textu. Pro měsíc leden všechno. Co se těch komiksů týče, tak jsem tam měla ještě Srdcerváče dvojku, takže to byl další tedy queer záležitost. A na začátku ledna audioknihu Jonathana Van Nesse, kterého možná znáte z Queer Eye, takže fakt teda leden byl pro mě super queer měsíc a rozhodně nelituju. V únoru se pokouším vrátit k fantasy. Takže určitě sledujte můj kanál, víte, co máte dělat s tím tlačítkem odběru, abyste věděli, jestli se mi to v tom únoru povedlo. Jo, a ještě jedna věc, vyhlásila jsem na svém webu soutěž. Nevím, jestli se stihnete zapojit teď do toho únorového kola, protože už je prostě měsíc skoro u konce. Nicméně, pokud se na mém webu registrujete, tak každý měsíc vylosuju jednoho z registrovaných uživatelů a tomu pošlu knížku. Jsou to většinou trošku starší knížky, ne moc, zase nemusíte se bát žádných knížek po babičkách, po dědečcích. A jsou dost často buď jednou čtené nebo nečtené, případně to může být i něco, co jsem dostala k recenzi. Seznam najdete na tom webu a potom v červenci a v srpnu tam budu mít dokonce po dvou knížkách, takže tam už se vyplatí se registrovat a zároveň teda v tom červenci a srpnu po vás asi budu chtít i nějaké komentáře. Nicméně, koukněte tam, nechám vám tady dole odkaz, abyste viděli, o co můžete hrát. Teďka v únoru je to komiks, potom už jsou tam další knížky a někdy v průběhu jara vám navíc tam nabídnu svoji podepsanou Colleen Hoover, protože já jsem ji teda přečetla, nechala jsem si ji podepsat a přiznám se, že ta knížka až tak skvělá nebyla, takže Colleen pošlu dál. Na konci příštího wrap-upového videa teda budu poprvé losovat a teď už se s váma loučím a ještě jdu honem natočit audioknižní video. Takže se uvidíme zase někdy příště. Ahoj!